Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás všechny na svém kanálu v další epizodě ze hry Medieval Dynasty, v dalším pokračování. A já jsem byl léto vlastně večer, poslední den, já jsem často léto trošku lovil, pak jsem pomáhal hodně farmářům, postavil jsem zase jeden dům ještě a rozhodl jsem se, protože už to bylo takové docela zdlouhavé, to třídenní léto, že jsem už jako opravdu neměl moc co dělat a čekal jsem vlastně čekám na konec vlastně toho léta, co se mi vrátí za dámy z mateřské, co vlastně taky půjdou zase, že na mateřskou a tak dále, co budu muset zase lepit a víte, že už těch dětiček už mi tady nějaké běhají, jinak je teda nevlídné počasí, prší, doufám, že mě přes ten déšť, ten je hodně hlasitý, bohužel, v té hře. A doufám, že mi teda bude slyšet. A já jsem se teda rozhodl, že v té přizpůsobení ty hry, už jsem to hodně dal na takovou tu normální obtížnost, tak já tady jsem si nechal ještě nějaký ty XPčka, to jsem říkal minule, ale rozhodl jsem se, že si tady vlastně zkrátím a musíme to na jednodenní období. Takhle jsem to, myslím, hrál ke konci už potom tady tu dynastii, protože aby se mi to trošku hejblo, že aby ty děti začaly dospívat a je to mnohem náročnější teda na bylinkářskou chatu, náročnější na výrobu, je to náročnější pro farmáře. Letos jsem si teda dával dvoudenní, protože za ten jeden den oni to nestihnou, jako jo, já jsem jim hodně pomáhal, stejně to nestihli. I teda ta zima je v pohodě jednodenní, i to jaro, teda ten podzim jednodenní je dost náročný, budu jim asi muset pomoct na těch polích, ale zase říkám si, co na druhou stranu, co udělají, co neudělají, jo, tak jako já celkem teďko už jsem na tom dost dobře, mám nějaké zásoby lnu, mám nějaké zásoby teda obilí, všeho možného, takže zkusíme to takhle trošku jako na hárce, dá říct, jo, zkusíme to tento jednodenní období. A jak říkám, no, bude to hodně náročnější na ten sběr a vlastně jako na všechno, jo, se dá říct, protože to jednodenní období opravdu to prostě už potom šupe, nehledě, že dělat úkoly, že jo, máte na to jenom jeden den, když budu chtít přijímat lidi, budu muset dělat úkoly, protože ta pověst dynastie mám sice na 200, ale to je jako part, jo, když potřebujete na jednoho člověka 500 a jedním úkolem uděláte, já nevím, 60, při 100%, teď já udělám asi 120, tak pořád musíte udělat, já nevím, 4 úkoly, že jo, abyste mohli přijmout jednoho člověka, takže je to dost náročný. Takže uvidíme, jak to půjde, můžu si to kdykoliv zase zvednout, když bych věděl, že něco nestíhám, že mi něco hodně chybí, něco postavit, jo, a tak dále, že jo, ještě nemám zdaleka všecko hotovo. Můžeme se podívat, mám vlastně 152 už obyvatel, z čehož je 95 pracovníků, ono tady v těch lidech je to trošku vidět, někde jsem to viděl, ale teď nevím přesně, kde jsem to viděl, kolik mám jako dětí, asi se to musí spíš počítat, jo, asi to tady není nějaká statistika, kolik je dětí, kolik je matek, jako na mateřský žen, kolik je teda, jo, takže ale ono to vychází tady z toho počtu. Jinak budov, vidíte, už mám 113, jsme s tím trošku pohnuli. A já bych tady v tom dílu teda chtěl ještě, než bude přepočet, tak ještě stihnout v oběd nějaké vesnice a podívat se po lidech. Původně jsem si říkal, že počkám do léta, nebo do podzimu, kolik se mi jich vrátí a kolik se mi jich nevrátí, ale vidíte, že mi tady chybí nějaký ve dřevníku vlastně dva lidi, v dole dva lidi, jo, takže určitě horníky bych potřeboval. Už mi začal docházet kamen, už mi začal docházet dříví, jak jsem teďko ještě jsem přestavoval nějaké sklady. A farmářů mám dost, ty nepotřebuju. Chov zvířat asi už rozšiřovat nebudu, protože nevím, jako ty husy říkám, to je spíš na peří, to já nepotřebuju. Tak nějak, že jo, tam jako, ještě bych možná jeden kurník ocenil, ale zase zatím vajec mám teda plno, takže no, ohrady určitě už dělat nebudu, ty mám 3, chlívky taky dělat nebudu,
Ještě jsem přemýšlel, že bych možná stáj, no ale to je takový spíš for fun, že jo, to jako na ty koně. Včelím taky bohatě stačí jeden, jako dělá mi to medu hromadu, ani to nestačím tady pracovat. Spíš té výrobě ještě. Myslím si, že ještě určitě bych jako ocenil možná jednu dílnu, jednu hospodu, jednu kovárnu, možná i jednu krejčovnu. Jo, kuchyně jsem taky mýval 4. Takže uvidíme, jo, to zpracování potom těch materiálů. Tady bohužel se vejde jenom po dvou lidech, což je si myslím dost málo. To jako by mohli trošičku, jo, když se vejde, já nevím, do mnohem menší farmářský boudy 4 lidi, tak nevím, proč by se nemohl třeba do dílny, která je dost velká, vejít 3 lidi, do kovárny 3 lidi, že jo, do kuchyně 3 lidi, nevím, no. Do ty hospody určitě by slušelo, jo, tam jako 2 lidi, to je hrozně málo, jo, tam jako, no, ona je pěkná ta hospoda, ale moc výkonná není, protože nedělá to moc, jako jo, toho piva, když tam chcete nějakou produkci, tak jako to je málo, no. Tak určitě v hospodě by určitě mohli být 3 lidi. Bohužel nejsou. To znamená, tuto ještě chci rozšířit trošku a jinak asi, no a potom ještě chci i ty služby zase, že jo, abych prostě vydělával nějaký prachy, takže určitě stánky, abych já se nemusel mořit s nějakým objížděním tady. Tak to byla taková trošičku úvod, tím jak prostě je hnusný počasí a moc se mi nechce, ale vyjedu. Já se hlavně chci pochlubit vlastně mým novým koněm, kterého jsem si osedlal. Tady někde na mě čeká naše černá vlastně klisna. Je prostě krásná, jo. To je prostě nádherně udělaný. Má to i, já takhle ještě přiblížím, kladívko s iskovám, aby jsme ji nebuchli. Jo, je to i vlastně tady, nevím, jak se to jmenuje, tady to bílý, co má tu čelenku, nebo já nevím, jak bych to řekl. A je fakt jako nádherná. Jo, v tom té černé barvě se jim to povedlo, to je fakt jako pěkný, jo. Takže já si vlastně osedlám, dáme si na ní sedlo a vyrazíme teda. A půjdeme se klasicky podívat tady po vesnicích. Já si to takhle přepnu. Já jako nic nevím. Můžu se takhle trošku přiblížit ten pohled a pojedeme se podívat po nějakých lidech, možná nějaký úkol. Už jsem tady udělal nějaký 3 úkoly ve vesnici, něco mi tam zase přibylo. Tady ale asi úkol není žádný, tady jsem taky myslím dělal. Tak koukneme, já už jsem to myslím si nějak na začátku tohleto obcházel, ale nevím, jestli jsem to. No, tady třeba je lovec. Lovce bych taky potřeboval, jo. Já mám jenom v té chajdě mám jenom jednoho. V té třetí, že jo. Takže to jako. Ale oni se mi poměrně vrátí, no. Já bych ocenil spíš jako ty horníky, jo. A to bohužel tuto není. A myslím si i nějakého řemeslníka. Takže tady bohužel nic. Nebudu je teda vyhazovat, protože jako mají nějaký trojky. A pojedeme klasicky, nebudeme využít, tady nějaký úkol, jo, tak já to zkusím stihnout, než mě lidi půjdou spát. Ovšem takový ty, jako, že budu muset něco lovit, no, tak jako, to asi dělat nebudu, protože to jako stihnout, je opravdu, jako, to bych nedělal nic jiného, než bych prostě běhal po lese a schránil někde, kde jsou kancí a tak dále. Takže takhle se pěkně projedeme. Škoda, že jako není toho koně víc, no, takhle, to docela vidět, takže. Mně se prostě líbí, ta černá barva je hezká. Takže je to fakt jako hezky udělaný. Teď mi chybí něco v prodejním stánku. Jo, pořád prostě musíte, jo, prostě musím pořád korigovat. Nemám to nějak, já to nějak nepočítám. Koukám, že ale tady jsem to asi objížděl, protože tady jako lidí moc není. Nevím, jestli jsem to objížděl nebo ne, už to nepamatuju, když řekl pravdu. Zase lovec, no, to jako já nevím, no. Kdyby aspoň měla trojku, ještě jednu, jo. Kulipatě je, 23. Hm. Já se podívám, co mi chybí v tom stánku. Takže tady si to takhle zavřeme, aby jsme mohli rovnou na ten stánek. Takže služby, potraviny, jo. Aha, co mi chybí v potravinách? Kaše, jo, jasný, protože já jsem dal teďko ty jídla hodně, aby i jedli ty lidi, takže i můžeme přidat, toho máme hromadu. Jo, tak jako
No, jako oni ty stánky, ty jako tady na to jídlo vidíte, že nejsou moc jako produktivní. Já tady dám třeba 10% na placku a on právě 3, jo. To jako opravdu není moc problém. No to souvisí s tím, že za ně hodně peněz, jo. Takže podle toho se to nějak propočítává na ty procenta. Takže jde spíš tady o tu částku, se mi zdá, jo, že to malinko jakoby odpovídá spíš tam 7%, 84, tady dám 9%, 108, jo, 10%, 120, 5%, 60, jo, takže asi to mají propočtený spíš tady na tu částku vždycky ty procenta jako na peníze, jo. Protože vidíte, že já tady jako mám 10% a mám jenom 3, jo, tak když to někde dáte procento a už máte 180, jo. Třeba u dřeva, nebo já nevím, u slámy a takovýhle prostě bylinky a takovýhle blbosti. Takže to jsme opravili, no, uděláme si vejle, takže pojedeme dál. Jo, tady vlastně ten úkol jsem chtěl, že jo, ještě, tak počkejte, podíváme se, co tady, že úkoly já teďko dělat musím už. I když jako jsem si teďko hodně nahrabal s těma úkolema pro toho krále, že jo, ten jako je pěkně ohodnocen. Tam dostanete hodně, tak co ty chceš? No to je přesně ono, nebezpečné zvířata já jako nepůjdu jako na lov, jo. Proto já už jsem to asi odmít, já jsem tady asi byl v té vesnici. Jako ne, že by to nebylo zajímavý úkol, ale určitě lepší než někde objíždět prostě s kalhotama a vrátit, s botama a vrátit se zpátky zase, že jo, to je takový, připadá až debilní. Teď mi jako, tak, nebo takový ty úkoly celkem jednoduchý, ale připadají mi, že mám nějakou manželku přemluvit tomu, aby se vrátila k tomu chlapovi. Blbý je, když potom ta manželka je někde v dole a on je ve vesnici a manželka je v dole, jo. Tak jako to zase, tak už potom ten úkol jako není až tak easy, jo. To je jako, že musíte jít někam do dolů. To se mi stalo teďko naposled. Říkal jsem si, jednoduchý úkol, jo, že manželka byla 600 metrů, jo. Takže jsem se projel. No, to je zajímavá slečna. Trojka. Takže to bych, no jasně, do stánku bych mohl dát, až postavím další, do výroby bych jim mohl dát, na těžení. A co ty? No, a ty taky. Jo, takže ty jsi do výroby. No já se musím podívat, jak jsem na tom, jo. S těma barákama, protože myslím si, že do výroby mám ještě nějaký volný dvě, to mám dvě místa. Tadyhle mám, jo, a tady je nějaký 19-letý pacholek. Takže tomu bych taky mohl dát nějakou slečnu. Takže já bych mohl vzít obě dvě a jednu dát do dolů. A myslím si právě, že mi chybí taky v nějaké krejčovně nebo někde. No otázka je, kolik jim bude. Tak ty jsi univerzálka a ty jsi teda spíš do toho do výroby. Tak se podíváme, kolik tě je. A jej, 30, holka. No, to bude problém pro tebe sehnat nějakého maníka, starýho. No ale. Takže, vezmeme si tutu. Vezmeme si, to je 24, vezmeme si i tutu. Tak a teďko je nějak tady teda rozprostřeme. Co to mi neukazuje? Jo, já jsem v domech. Takže 24. No tebe bych dala spíš do LK. No a tady mám ale toho, no a to by asi šlo, ne? Myslím si. No, tak jako jo, mají 5 let, ale 5 let je tak jako dobrý ještě, myslím si. Tak, jinak jsem si všiml, že i ten rozdíl potom těch 12 let nebo 13 let, co tam mám u jednoho páru, tak teď už taky počali dítě, myslím, nebo určitě byli svoji, takže, ale trvalo to teda opravdu, já nevím, možná 5 let, jo. Protože už hraju 8. rok, nebo a to bylo hned, a ty jsem měl hned od začátku, jo. Takže opravdu ten rozdíl, ten věkovej, potom je, má dost velký vliv na to, jestli oni teda založí tu rodinu. Tak, jsem se zase zakecal. A co s tebou teda?
Tebe jsem řekl, že dáme teda někam do nějakého dolů, nebo do dřevníku jsem chtěl, tadyhle do jedničky dřevníku, tam je chybí to dříví, už začíná chybět. Jasný. A tu druhou, tu dáme tady a dáme ji do nějaký tý, potřebuju někde kryčovně, že jo, jasný. Tady potřebuju člověka. Tak, to je super. Takže máme jednu slečnu a... Takže máme dvě slečny. No a jedeme dál. Takže to se nám povedlo. To bylo dobré. Počínek dobrý. Tak tady nevím zase, jo. Říkám, nechápu, proč chodí tady. Dobře, když se podíváte na mapu. Jo, tak oni jdou... Tady tudy. Takhle to obchází, jo. To si osobně myslím, že tady tudy teda by to měli blíž, jo. To, jako to tam, jo, nevím, proč chodí takhle. A tady tudy jdou do vesnice, jo. Jako, když potom se, sváně se potom podíváme, jestli na to nezapomeneme, jo, že oni jdou takhle tady, prostě tu, jo, tuto není cesta, podle mě to je voda nějaká, nebo co to je, nebo je to nějaká cesta, ale podle mě nedokončená, takže tam tudy asi nepůjdou, takže oni to takhle, možná, že jo, vidíme, podíváme se. Proč to takhle ta hra prostě dělá, jo? To jsem nepochopil. Měli být nejkratší cestou, že jo? Což by mělo být takhle tu tady, že jo? Přes branicu, ne? A ne takhle tady tudy. No, nevím, no zdá se mi tuto teda... Takhle, jestli půjdou tu tady, tak jo. Tom, jo? Uvidíme, jo? Podíváme se za chvíli. Zatím tady teda projedeme se podívat do další vesnice, co teda pěkného. Tady bohužel ten úkol byl špatný, že jo, tam předtím. My to jdeme takhle zkratkou tady přes les, i když už jsem tady jednou narazil na bandity, tady v lese někde byli, takže bacha na to. Čímo jsem na ně skočil. Tak tady máme chatu. Tady máme chatu lovce. Tady ta chata lovce je dobrá na začátku hry. Jo, tady teda je nemám, že tam můžete ukrát sůk a šípy, jo. Což v začátku hry je určitě dobrý. A není tam vidět, jo. Tak, no, a tady máme dalšího horníka a dalšího teda makáče. Takže jako do toho už nepo... A horníka určitě nepo... No. Ten by nebyl špatný, kvůli patě. No, vidíte, zrovna, jo. Já bych potřeboval 30-letýho, jo. Teď 30 letej, jo, a má 19. Teď je to úplně obráceně, no nedá se nic dělat. Určitě si tě vemu. Takže tě teda někam prdnu. Takže dáme tě sem, tady nikdo není a určitě tě šupnu někam zase ještě, myslím, do dolů, že jo, tady potřebuju člověka. Tak, dobrý, super. Tady myslím si, že taky není žádný úkol, jo, až v rolnici. No, vidíme, jestli to stihnu. Zatím jsou tady ty dvě slečny. Tak, jo, oni potom za chvíli půjdou spát, jo, takže ten čas je teďko můj nepřítel. To teďko tady ty, no, já takhle otočím tedy. Jinak už jsem potkal třeba i tady ty poutníky, který sedí u toho ohně, tak už jsem potkal i po cestách, takže občas potkáte, jo. A nebylo to někdo, koho jsem vyhodil, jako jo, z té hry, jakože nebo, jo, že jsem přijmul a vyhodil, že se někam vydal, nevím teda, kam chodí, ale byl to, protože měl jako velice dobrý parametry, jo, nějaká slečna minule. Takže jsem si říkal, že oni taky, no, tak tady není vůbec nikdo, ale jo, aha. Tady už jsem asi byl, ale tady je někde ten úkol, ne? Jestli se nepletu. Jestli už tam nebudou spát. No, vypadá, že asi už svítí světla. No, tak to je to v čudu. Tady. No, a to už jasný, ta už se mnou mluvit nebude, protože ta už zalehl na kutě. Takže jsem to nestihl. Takže ještě pojedeme sem, ale tady já ten úkol taky už nedostanu, no, tak... Jo, tak oni jdou tu tady. Aha, tak dobře. No, tak asi jo, tak asi to tady mají kratší, teda jasný. Už tady takhle tady. No, minimálně je to
to půjdu, jo, tak jo, já myslím, že to obchází takhle tady, tady, jo. Dobrý. Tak, já jsem si to dal tenhle do... Jo, ještě se pojem dělat, to je moje oblíbená vesnice, tam jako jsem vždycky trošku, jako ne, trošku, ale vždycky jsem tam uspěl s lidma, se dá říct, nebo častokrát hodně. Jdeme to tady kolem... No a vrátíme se domů. Já pojedu po cestě. Vrátíme se domů a uvidíme, koukám, jo, koukal jsem, že jsem se zapomněl napít. Takže se nabumbám, mám i nějaký maso, jo, protože jsem lovil. Jako vody mám dost, takže to není problém. Tak. Teď jsem se, že... to byl králík eskamotér toto ti, jako jo, nebo zajíc. Ale... No, tak to já musím takhle, ale asi trošku zdrhnout, aby mi nezabili koně. Pustíme se do vás, kucí, no. Tam čekali na mě, no. Aha, oni jsou už tady. Já si mohl možná vzít sekeru. A on už dál nepůjde, no. To je přesně ono tak v té hře, že on tady má nějakou hranici. A dál prostě nepůjde. Ještě tam byl jeden asi, tak se pojďme podívat ještě po tom jednom. A ty jo, to je střelec, aha. Netrefil, netrefil. Udělal uhybný manéver. Zase netrefil. No a já taky ne teda, jo, asi. No, teď jsem to měl akorát, jsem uhnul. O, jeda. No, ale ten teda vydržel dost. Já jsem se asi nestrefoval spíš, ne? No, já jsem tady jedna vzadu. No, ale tři jsou v něm. No, to byl... Tři jsou v něm. No, já jsem se trefoval blbě. Puše, jo, měl puši železnou, no. To by bolelo teda, jo. Takže... Takže jsme se ještě zabojovali. Železný kej z roty. Tady teda asi dojdu pro tu šipku. Tak jednou jsem se netrefil. To je asi všecko, co tady. To bylo docela překvapení tady teda, jo. Tady mají kontraband, aha. Tu na mě čekali teda, jo. Fihapka, no, to je kontraband jako bejk teda, opravdu. Nic jiného tady není. Si ne. Ty rozsvítíme. Vypadá to, že ne. Půjdeme směrem ke koni, ty bysme měli najít. Ty jsem si říkal, že možná tu nesmrtelnost. Si zruším. Tak, kde oni jsou? Tadyhle. Ten jí dostal tady rovnou do huby. Což nebyl problém. Tak, kde je ten druhej? Je tu měl být jeden, tadyhle. Ten já dostal dvě šipky. Máhe vína. Tak šipky si z tebe vemu teda, kamaráde. A ty si neměl nic, taky jsi měl nějakou zbraň, ne? No, vypadá to, nevím, nevidím tady nic. Větev. Neměli nic. To měl oštěp, ne? Ten jeden, ten do mě píchal, ale spíš do toho koně teda. No, ale kůň je teda zdravej. No, tak... Dostejme se teda ještě, no, budu to mít akorát. No, ještě jsem říkal, pojedu po cestě, to je bezpečnější. A opravdu to moc bezpečné nebylo teda, jo. Zkrátkou.
to je teda jedno. Tyko, vidíte prd? No já vidím taky prd. Ale já jdu podle paměti. Něco teda vidím, no. Já se asi nechám teďko odvést domů povozem, protože jako fakt nic není vidět. A tak. Chci tady napás koněm tady do toho. Protože jsem zapomněl. A tady taky jenom jedna slečná. Tak já jsem to asi vybíral. No a tady je pracovnice, ale tu nepotřebuju. Takže já asi se svezu. Tady teda sjedeme trošku couvnem. Jedeme tadyhle k povozníkovi, asi se nějakou... Já už peněz jako neřeším peníze, jo. Když tak, a hlavně tady prostě pod mě. Takže hele, kamarády, já potřebuji do gostovnice. Tak pojď. Tak, děkuju tě, pěkně. A... Koukám, že koně se byly napít. Můžeme tady písknout na koně. Můžeme se jít umýt. Tentokrát je do řeky. Můžeme se i napít hned. Tak, jasný. Ježíšku, já jsem tě vzal do vody, viď? Tě s tebou teda vyjedu. Nechám tě tady len u remísku. Odsedlám. Jako, asi se to dělat nemusí. A já to dělám. Tak, máš volno. Jo, jinak trošku jsem tady zase ozdobil ještě naší hospodu. Tady mi to moc jako ne, tady jsem dal nějaký poháry. Docela dobrý. Říkám, no, zase namořil, protože oni mi furt padali, jo. Jak je to z kopce. Nakonec se mi to nějak povedlo. Tady jsem dal taky pohár. Jo, tady jsem dal ještě nějaký světlo. Jo, tady to bylo ve tmě, ten stůl. Takže tak, no. Že jsem si říkal, že dám světlo tady kolem té cesty, ale to potom vypadalo jako spíš nějaký procesí tady. Takže to jsem potom zrušil. Tady jsem dal také ještě světlo a jsem sem dal světlo, ale to vypadalo blbě. Ten jsem zrušil. No a půjdeme teda se, jo, ještě, než se půjdu vyspat. Odházíme si maso, proto by se mi zkazilo v inventáři. To jablko tady taky můžu nechat. Maso, pečené maso, dobře, sýr, ten jsem tam sebral, lesná kaše, no a toto si nechám, to bych potom, i když, ale tam šupnem, mě mi to prodávají ve stánku, že jo, už by mi to měli uprodat, tak to by bylo ono, no a uvidíme, co nám přinese teda přechod na jednodenní období. Takže skováme teda pochodeň a jdeme na to. Aha, náladový vesničané. Komu se nechce pracovat? Pití je na mě. Mince. Počkej, co to je nějaký, co? 223 tisíc? Nebo co to tady znamená? Mince krát 50. To je jako, že mi to spotřebuje tuto 223 tisíc? To ani nemám asi, ne? 223. Jaká, no to je stejně nějaký divný číslo, jo, protože... Kdyby to bylo jako vesničan, krát 50, jo, tak je to 500, že jo, tak je to 5000, bych měl 100, no, 50 tisíc, jo, a ne 200, to je asi jako kolik mám teda, ne? No, hejte, já to zkusím, to bude docela, no, to bude prča, jestli mi to sebere 223, to ani nemám asi, myslím, no, možná, že mi to ukazuje, kolik mám teda, no, že bych měl 223 tisíc. No a zase tady je krát 50, no. Ne, 50.
opět méně efektivně pracují. Aha, no to asi, no. Morálka se obnovila. No jasný, tak pracují opět méně efektivně, ale myslím si, že to bylo jenom 50 mincí, no. Že kdybych dal možná tamto, tak by jo, pracovali ještě hůř, jo, efektivně, možná minus 20, jo, tak to je jenom opět, dobrý. Takže jste se napili na mý zdraví. Tak podíváme se tady. Tak. Jasný. Tak, no a musíme hned na začátku teda zase udělat takové ty obvyklé věci. Tak znamená, můžeme teda začít tím, že opravíme všecko. To bylo teďko? Nějak blbě, zmáčk, něco. Já jsem to přidržel. Aha. Se musí takhle. Tak, opravit. Tak, pak se podíváme na lidi. Jestli mě přišli nějaký lidi. Jo, dvě. Ale a kolik mě odešlo? Jedna. Aha, dobře. Takže mám plus jedna. Takže ty si co? Do výroby. No jo, já pro tebe nebudu mít ale práci. Já budu muset postavit něco. A ty si jo, ty, a to je dobrý, že? To mám tady. Jasný, takže tebe já úplně v pohodě upíchnu někam do dřevníku. No, ale někdo mi odešel, že? Teď je otázka, kdo mi kde odešel, takže tady ne, tady mi neodešel nikdo. Tady taky ne, takhle jsem to měl, jo, tady jsem měl jednu. Větrný mlýn, to mám taky plný. Chov zvířat naštěstí taky. No to mi řekněte, kdo mi teda... Jo, tady je stánek s oblečením, aha. No, tak víš co? Ty máš dvojku, tak tam klidně můžeš jít. Jo, jasný. No, a je to. Jsem to s ní zaplesk. Oni se tam ty diplomati jako brzo, jako, jo. Já jsem teď, jo, a myslím, že jeden stánek znova jsem, ještě jsem udělal, a to byl, nevím, proč tam tady zase rozházený. Jo, já jsem to dal podle, tady musím podle názvu, jasný. Myslím si, že jsem, jo, ještě, tady tu dvojku jsem udělal, jo. No a dal jsem tam novýho člověka, trojkovýho, a vidíte, za jeden den se dá říct, má čtyřku, jo. Jo, no, no, jsem vzal jednoho toho stánku. Dobrý, takže to bychom měli. A další věc, co musíme nastavit na začátku, že je teda belinkářská chata. Takže tady už mi to nezbírej, že jo, ty už nemáš co, ty už taky tady neplatné roční období, co? Mi kráska taky nejde už, aha. Dobře tedy. Takže to tadyhle bodlák nejde. Některé ty rostliny, ta třezalka, jitrocel a čekanka, tak ty jdou jaro, léto, podzim, že jo? Jo. Takže těch máte potom nejvíc. Tak a teďko půjdou houby, že jo? Takže tady dáme, bohužel se to musí prostě na každý období, no. A nebo tam můžete dát nějaký takový průměr a je vám jedno, jestli to bude, jestli to pracuje na 50% nebo ne. To jsem taky potom, už mi to otravalo. Budu to prostě měnit. Tak. To asi, no, tebe už můžu, tak tebe taky dám na 5%. Tebe taky dám na 5, no, nebo takhle, no, ale je to jedno. Dobrý. No, tady těch mám bago, jo. Tak, to by bylo. Takže to mám nastavené, to mám nastavené. No a půjdeme pomoct na pole, protože opravdu jednodenní období to je
Veliký fofer. Takže si připravíme kosu. Tady se jdou na snídani teprv. A hlejte. No, romečky už nám vyrostly. Ty už budou příští rok plodit. A myslím si, že na podzim se sklízí chmel. Tak, na zelí vám kašlu, to si seberte. Já vám tady pomůžu teda s obilím. Co to je? Oves, jo, oves. Podzim oves a sází se, myslím, jenom na podzim jenom žito? A nebo pšenice a žito, nejsem jist. Pšenice, ona jde dvakrát do roka, jo, ale já ji prostě dělám jenom jednou, jo, protože to nestíhám. Bych musel měnit ty plodiny nějak a to vůbec, jo. Takový pokusy na začátku, ale to fakt jako ne, nemá cenu. Takže já to tady posekám celý. Ač mi to baví, za prvé, a za druhý potřebuju teda ty expy, jo. Do farmaření, takže tady tím se nejlíp expíte. To je jedno pole, a pak máme ještě tady nějaké pole. Tak, to se taky seká kosou, to můžu taky jim posekat. Takže posekáme mák. Takže pa mi nepůjde kosou, že jo, to je jasný, to se sbírá jenom. Na sbírání jsem línej moc. Tak, dobrý. My máme nějaký pole. Mají na to jeden den, jo, to všechno udělat, takže jako budou mít fofer. Farmáři. No, co udělají, to udělají. Hlavně, aby bylo sklizeno, a to já sklidím, že jo, nebo asi všechno sklízet nebudu, ale pomůžu jim tady. No, jich polí mám dost, už tady už taky seká, dobrý. Káč. Ještě jim načnu tuto pole a... Chtěl jsem říct, a co budeme dělat dál? No nevím, no. Uvidím. Půjdeme se pát do vesnice. Jde tam za lidi. Jaký úkoly bych mohl zkusit udělat? Mám na to celý den. Toto pole asi sklidím celý, když už jsem to takhle objel pěkně. Má záběr ta kosa, jako jo. To nemá chybu. Takže dvě, no teď se mi zlomila. Tak. No tady to pole dělají celý. Bych mohl tady teda. No vidíte, tady ten už hnojí. No, fofrujou, jo. Pak nastavíme teda stodolu. To mi taky připadá, připomíná, že bych měl postavit ještě jednu stodolu, protože tady ta stodola jedna je teda, a nemám lidi, že jo. No, já pořád čekám, že se mě vrátí nějakým matky z mateřský, ale nějak zatím teda se jim nechce moc, jo. Nevím. Měl jsem 19 žen na mateřské, maminek, tak já se s vámi podívám, kolik teda jich mám počítu. Spočteme si to. Takže dáme to takhle, jasně, máme to. A spočteme je, myslím, že jsem jich měl 19. Horníků mám hromadu, lovců matek, tak takhle si vyjedeme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ivona, 17. Aha, dvě mi ubyly. Jo, měl jsem 19, no. Ale zase, když se podíváte,
Kolik mám ještě těhotných? 1, 2, 3, 4, 5, 6. No teďko už je to takový jakoby pozvolnější, jo? Jak já už teďko už jsem ty lidi spíš jako bral pozvolněji. A když se takhle podívám, kolik ještě de facto může být, tak tohle už mají, jo, takhle jeden. Jo, to je těhotná, jo. To ještě není ani těhotná, tak 2, 3, to je těhotná, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Takže mám ještě 17 párů. Který teoreticky můžou mít, no ne teoreticky, budou mít určitě. A sválně se podívám na ty nejstarší lidi. Jaký mám nejstarší lidi? Jo, to je on, to je Amerigo 53 a Georgina, Georgina, Amerigo a Georgina. Tak ty spolu tvoří pár. A už mají, jo, tak už mají syna, jasný. No, už mají syna. Jsem si, moc jsem tomu nevěřil, jo, protože tady je 13 let rozdíl, ale nakonec jako teda taky, no. A ono zase na druhou stranu, že jo, 13 let, pokud ten muž teda je starší, ta žena mladší, tak je to asi úplně v pohodě. Znal jsem pár, i, který byl i v obráceně a byli o 20 let, jo, ale to, tam už byly trošku problémy potom díl. No, ale to k tomu se nebudu, jo, nevím, nemám k tomu dostatek informací, jak to potom dopadlo nakonec. To byl kluk se mnou, vlastně co, se mnou bydlel ještě kdysi na Svobodárně a našel si opravdu partnerku o 20 let starší, takže jemu bylo, já nevím, přišel z vojny, bylo mu 21, a to už je dávno. Neříkám, nebudu říkat jak dávno, protože byste se možná divili, kolik mi je, ale je to hodně dávno. Tak, já jsem se tady takhle rozběh, protože přemýšlím, jestli ještě tady teda nepostavím nějaký dům ve zbylém čase, ale mám tady místa dost, ale právě přemýšlím, já jsem možná tady už tuto neměl stavět. Já už asi chci dělat teďko ty větší domy. Přece pár jsem se rozhodl, že pár jich udělám těch velkých, nebo těch největších asi ne. Protože to by mi tady narušilo moji vlastně tu, ale že bych tady jako postavil vlastně 1, 2, 3, 4, možná že tady ten zbourám a postavím teda tady už ty delší, větší domy a takový ty páry, který už prostě jako, no uvidím ještě, no, zatím to nechám býti. Takže zavoláme si koníka. Tak pojď. Oni se mi nenazval, jo? Nevím. Jaký mám nazvat? Pojmenovat. Nic mi nenapadá. Je to klisná. Takže... Tak už tady začíná být husto. Dva dětma. A vránama. Pojďme se pojít tady do té vesnice, jestli se nám tam něco objevilo, nějaké nové lidi, ale já mám takové tušení, že tím přepočtem se to moc, no, někdo tady je, nějaký pán. A teď si myslím, že jsi tady byl, no, nebo nějakého diplomata jsem tady viděl, tady je nějaký úkol, takže se pojďme podívat na ten úkol. L? Máš úkol, pak chceš. Jak se k tobě chová život? Potřebuji pomoc od silného. Jídlo. Maso a rybí maso. No tak tentokrát je to. Není problém asi. Skočíme si pro maso a rybí maso. To máme. Proši, když potom ještě nemáte rybáře a nemáte rybí maso. Že? Tak potom je to blbý. No. Ale myslím si, že tam je kuchařka, která rybí maso má tady v té vesnici. Takže máme si nějaké maso. Může být klidně i méně, nesmí být červený.
Kolik tam bylo? Já už nevím, tak si nějaký veme. Jedno. A rybí maso bychom tu měli mít taky, pečené. Nechce, tadyhle třeba rybího masa mám plno. Tak. Opět a třeba jsem si vzal, no, to je jedno. Nevím, proč běhám, když mám koně, ale až bych ho otočil, ne, tak jsem tam. Tak, plníme úkol, staneme nějaké bodíky. No, 160, no a už to mám na trojku, že jo. Nebo dal jsem do 3, vlastně mám vylepšení tady dovednostech. A teďko nevím, kde to je v diplomacii, že jo, tadyhle. Jo, vidíte, o 60% mám víc, jo. No a i když, a stejně o 60% víc, ještě mám 200% a stejně dostanu 160, jo. Takže opravdu to jako přibývá o malinku. O, jako. Mám nějaký věci, že bych ti tady něco prodal. No, dneska toho moc nemáš, ale myslím, že jsem měl nějaké kladiva na prodej. Takže ti prodáme kladiva. Nemáme? Sekiru mám jenom jednu. Ne, 28. Sekir mám hromadu. 3. No, to jako opravdu. Ne, to už takhle nejde, jo. To už jako musí, na to už musíte mít stánek, jo. Tady na to prostě. Stánky. Protože to už jako. Ne, to nemá smysl. Tak, máme si koníka. Ale. Jsem nechtěl. Pojď. No. Jsi čepelná, holka. Čepelná. No a kde pa je nějaký úkol ještě? No a mohli bychom si po cestě zalovit, ne? Zkusíme nějakého skolit, nějakého Thailands. Máme i tu sekeru, tak ho zkusíme ho načnout. A jsem mu vzít tady. Koukám, že zase mi něco chybí ve stánku. Takže tuto zavřeme. Potraviny? Jo, já mám, jo, já vím proč, no, tě říkám, já tam mám právě to jídlo, no, jasně. Teďko oni snědli ovesní kaše, takže tuto a no, jo, vidíte, že ten tvaroh a sýr je hodně drahej, takže já, jo, že to jako moc, takže ještě, no, i když teďko už bych asi pomalejš. Kyslé mléko už prodávám, protože ho mám hromadu, zelí bych mohl trošku zvednout, maso bych mohl zvednout, no, černé maso, jsem na 100% tak dobrý, jo, protože já mám tadyhle, aby to jedli. A oni mi to vždycky výjet. To je sice možná dobrý. Ale můžu to nechat, ať to jí, teda to prodávat nebudu. Ale zase prostě oni jedou v začátku, jo. Oni prostě ne, že by tadyhle si zobli jeden, tohle jeden, tady jeden, jo. Tady jeden, nebo dva, tady, jo. Ne. Oni ví, to je to první vždycky. Tady je nějaká priorita, která se nedá bohužel měnit, jo. Takže taky to nemají zase až úplně inteligentně udělan. Že pak vám sní jeden druh jídla, jo, no a prostě jí to prostě od začátku, no. Protože vidíte, že teďko jako pečené maso mi podle mě nejhnedle vůbec, jo. Možná, že taky něco sní, jo, ale málo hrozně. Takže oni vám to vždycky ví a já to právě mám ve stánku, takže chlebový placky nemám zaškrtnutý, tak vidíte, že ty jako mi tady zbývají. Dobrý, tak. Takže půjdeme zkusit skolit nějakého zubra. Neboli bizona. Jdeme na bizony. A zkusíme ho dorazit. Picneme ho jednou šipkou, toho určitě nezabije. Možná kdybych měl železný oštěp, ale myslím si, že ne, že ty otrávené šipky mají největší damage. Tak já chci napadu oči pomalu, abych tady narazil na překvapení. Tak tady někde už by. Jo, tady už ho vidím, tady jsem vyplašil srdce, to nevadí. Tak, já mám tady ten zaříkávač, mám tadyhle, aha, dobře. Tak kde on je, tadyhle.
Jako nabít podruhý si asi nestihnu. Jo, on jde zrovna, aha, tak já zkusím tady toho horního. A už se otočil. Tady jsou tři, jo. No, to bude prča. Doufám, že se do mě pustí všichni tři. Ne, oni půjdou ode mě. Já nechci zrovna. Tak zkusíme to nabít ještě jednou. A já jsem se netrefil. Takže si jdeme za... Aha. Mu sekal do zadku. To bylo dobrý teda. Já jsem se dobře netrefil teda tou šipkou. No on zrovna uhnul, no. A, já jde na mě druhej. Tak to je dobrý lov. No už to není takový easy, jako když jsem měl 50%, jo. Au. Bože, to je teda ale roubírná hrozná tuto. To se nějak zasegňom. A, no ale, máme lov. To jsem chtěl. Na osmičku, tak co si to dáme? Já bych potřeboval... To nepotřebuju. Pasti určitě ne. Životnost zbraní, no to zrovna nepotřebuju. Stabilní ruku určitě. Tulák, co to je? Luku připlížení, stopař, mám, dravec, rychlejší pohyb připlížení. Patrný, šance na získání to nechci. Tak zkusíme tuto. No. Ještě mám vlastně, ještě asi 4 body budu mít, nebo určitě 3. Je dobrý, to jsem potřeboval, no. A toto se mi teda vůbec nelíbí tou sekerou, jo, to je takový, já nevím. Zkusit to jako z dálky a zkusit dobít, než on furt se otáčí ke mně bokem, no. A nebo na to vzít luka šípy, jo. Aha. No takhle ono, a stejně myš, tak on se mi zrovna skoval za ten strom. Oni dělají uhybný manévry, no, to dřív nedělávali kdysi. No, ale máme teda tři... Z něj vypadlo. Jsem se netrfil, tak se bereme šipky. Tady někde je, jo. Tady. No, když už jsme v tom. No, tak ty srnky jdou dobře, no. Mám koníka. Kobylku mojí černou. No a zkusíme ještě dojet stále do té vesnice. Já mám toho koníka. Jestli tady. No, ale běhá. Tomu řepci se moc nechtělo. Ne, no tak to je hrál, že jo. Asi na to nemá vliv. Tak a kde jsem říkal, že ten, už tam není, jo počkejte, já tam musím přepnout, tady jo, maranica, tak. Tak tady někde jsou tady i nějaké dvě slečny, tak se podíváme, co to je.
Ale je lidí hromadu. Lovkyně? Nic moc, teda no. Tak nic. A ten úkol je kde? Tady? Okay, a kam ty jdeš? Co? Nic. Zase? Mohu ti s něčím pomoci? Pochůzkou? Kůže a len. Aha. Nemáš ty náhodou? Ale ty nejsi obchodník. Aha, to je blbý. No a tady zrovna žádný obchodník s lnem podle mě není, no. To je blbé, to je blbé, to je blbé. Obchodníky. Farmaření. Farmář. Rolnica, gostovnica, denica. Rolnica, gostovnica. Gostovnice je vedle nás. Rolnice je tamhle a denice je tamhle. Že si jdeme tady do rolnice. A víte co, já si mu povoz. Rolnice, tam je taky nějaký úkol. Takže to zkusíme ještě povozem. Koukám, že už zase točím hodinu hnedle. Tady by měl být farmář a ten by měl mít len, že jo? Takže koupíme len a koukneme, co tady chtějí po mně za úkol. Mohl jsem jít z domů a mohl jsem to teda vzít doma, ale tady je úkol, že jo? Takže co chceš? Dobré jídlo. Tak se podívám na ten druhý úkol teda. Rybí maso. No, naštěstí ho mám, člověče. Tak, na. Výborně, dalších 160. Konačeka potřebuji 500, jo. Ještě se tady podíváme, co je tady za lidi. No. Ty nejsi nic, aha. No a jak já jsem na tom teda? Ale jo, bych tě 23. Ve vemu. Se mě budeš určitě hodit. Když ne teď, tak v budoucnu. Já mám vy velké plány. Takže, a má je pěkný, jo, má vlastně dvě trojky a samý dvojky, jo, takže to je super. Tak kam já tě dám? Co je mnou? Je to jedno. Tam je ta 30 letá, jestli se nepletu, ne, no, tak to se já nic dělat. Vidíme, třeba to ještě nějak přeházím, postavím dům a dám ho spíš, já ho možná potom dám spíš jako do Elka, jo, postavím tam někde v lese, protože ho dám určitě, i když on má i výrobu, no, ale já teďko jako ve výrobě asi nemám žádné prázdné místo. Horníka mám, ale ve výrobě podle mě nemám, že? No všechno plný, jasný. Ale já ještě budu stavět, říkám, kovárnu, určitě budu stavět jednu. Nebo že bych chtěl, no, ne, ne. Horníka, no, tadyhle někde mám, kde mám, tadyhle na místo v dole, že jo. Tak, dobrý, takže já tě potom přestěhuju, podle mě. Jasný, pojedu domů, postavím barák a přestěhuji tě. Tak a já teďko ještě musím koupit tadyhle, ne, kde je ten, tadyhle. Tam byl někdo na poli, ne? Vzadu. A nebo jest to dole. Jest to dole. Tak potřebuju, hele, len. Máš len? Jo, budeš mít len, jasn. Vemu všechno. Pic. Tak a kolik máš? 2000, tak tě prodám ty kladiva, nebo sekery jsem měl, ne? Železný. Mám ještě bago. Jsem prodal 4. Železná kosa, ty ne? Kuši, ne? No i když jednu bych mohl, no, jedno. Už má tam jenom 32%, jo, a to jsem někde sebral. To tě prodám, tu nechci. Tadyhlež, sekery. 4. Ne? A dorazíme tě... měným semínkem. Tak.
Pic. Dobrý. No. A ještě doděláme teda ten úkol. Baranica. Pojedeme do Baranice tady převozníkem. A máme koně odstavenýho. A splníme ten úkol. Je, promiň. Co tady toto vždycky picnu? Tomu dám hlavičku vždycky, jo. Baranica. Tak, a tady někde je ten úkol, že jo. No a máme zase možná na jednoho člověka. Budeme mít. Tak, tady to máš. Měné vlákno, jasně, nějaký mince i. No a to by pro tento díl asi bylo všecko. Tady jsou ty nandy dvě, jasně, ty nepotřebuju. Lovkyni, no, tak jako se mi vrátí lovky. Lovci se mě vrátí. Tak jo, takže tady pohledem na naší krásnou klisnu, když tak napište, jaký mám říkat. Krasavice třeba, jo, no, to je blbý. Nevím. Je hezká, no. Kejpuň. Tak. Má bílý ponoštičky a ještě má teda ten klín na té hlavě, no, taky. Takže je to opravdu... A oni třeba, já jsem měl taky černýho koně, ale měl šedivou hřívu, jo, a to tady bylo tak hezký. To je opravdu jako, opravdu teda... I hřívu černou teda má, no. Takže to se povedlo. Tak jo, takže pohledem tady na naší krasavici, no už se to ujalo. Se sám rozloučím, díky moc za sledování, díky moc za podporu a zase se budu brzo těšit. Možná, že teďko natočím ještě nějaký díl, jako nevím, jak se to zase jmenovalo, no z té vesnice, co jsem stavěl, jsem dostal chuť se tam podívat, co je tam nového, ale si myslím, že nového ne, já čekám na vždycky... Když potom je třeba nějaký úgry nějaký hry, tak to třeba taky dotočím, ale jinak mě to zase až tak neláká. Takže uvidíme, ale bude víkend, takže možná něco to zahrajím víc. Tak jo, takže se mějte moc fajn, buďte zdraví a v pohodě. Čus!